Ahoj, já jsem Eli a dneska si dáme dřepy, aby jsme procvičili nejen zadek, ale i naše stehna. Jdeme rovnou na to, jdeme do širšího postoje, jdeme klasický dřep dolů a nahoru. Zpevněný bříško, rovný záda, ten hlavní pohyb vychází z kyčlí a z kolen. Nepředkláníme se. Nezapomeňte dýchat, nádech i výdech nosem. A dýcháme do břicha. Super, ještě vydržte. Tam, kam míří naše prsty, by měly mířit i kolena, ale nemusíte řešit, jestli míří přímo dopředu, nebo trošku víc šikmo, protože to záleží i na tom, jak samozřejmě máte narostlé svoje tělo. Krásný. Ještě 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, a 1. Dáme nohy na šířku kyčlí. Jdeme opět dřep dolů a nahoru. Super. Zkuste tohle video dát bez zastavování. Máte na to. Je to 10 minut, takže to zvládnete. Ještě vydržte. Potom zůstaneme dole, po dřepu budeme jenom pulzovat nahoru dolů. Za 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Zůstáváme dole, pulzujeme nahoru dolů. Možná vás budou pálet stehna. To je přesně ten pocit, který hledáme. Vydržte a nepřestávejte. Osm, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Zůstáváme dole, dáme nohu do strany. Jdeme trošku vejš. Kolena budou pořád pokrčený. Vždycky jenom půjdeme malinko nahoru, malinko dolů. Zatím pracuje jenom jedna strana. A levá noha je pořád pokrčená. Ještě vydržte. Máte na to. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Přejdeme rovnou na druhou nohu. 2 a 1. Rovnou levá. A zpátky. Super. Ještě vydržte. Osm, 7, 6, 5, 4, 3, 2, naposledy. Super, zůstaňte dole. Zkuste nestoupat úplně do té horní pozice. Tak, budeme přeskakovat z širokého dřepu do úzkého. Jenom párkrát, nebojte. Zvládnete to, zkuste se vyhecovat.
Nezapomeňte dýchat. Jenom 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Super. Jdeme do širokého postoje. Půjdeme jogový dřep až úplně dolů. A zpátky nahoru. Dolů. A nahoru. Vydýchejte se. Dělejte to pomalu. Teď nádech nosem, výdech pusou, protože už jsme zahřátí. 8, 7, 6, 5, 4, co nejníž 3, 2, naposledy a vydýchejte se. Dáme si to celý ještě jednou. Teď už za kratší čas, ale nebudeme spěchat. Jdeme na to. Takže široký postoj zase. A jdeme dřep dolů a nahoru. Zase zpevněný bříško celou dobu. Nepředkláníme se. To nejhorší už máte za sebou, nebojte. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Super. Jdeme do úzkého dřepu, takže jdeme dolů a úplně se postavíme. Super. Pořád se nepředkláním, je to jenom přirozený pohyb, když se ohnou kyčle. Nevzdávejte to. Jenom 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Zůstáváme dole. Široký postoj a zpátky. Pravá noha jde do širokého dřepu. Jenom 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Rovnou jdeme na levou nohu. Levá do strany. A zpátky. Super, ještě vydržte. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Super. Budeme přecházet z úzkého skokem do širokého. Dáme si opravdu jenom 8. Jdeme na to. Skok a zpátky. Jenom 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2.
A 1. Super. Dáme nohy od sebe. Jdeme rovnou do jogínského dřepu a nahoru. Posledních 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Poslední, vydržte dole. 4. 3, 2, 1 a nahoru. Super, jste skvělí. Doufám, že vás pálí nohy, zadek. Užili jste si tohle cvičení a já se budu těšit zase příště. Nezapomeňte mě lajkovat a odebírat. Ahoj!